Zdarec lidi, mimochodem vadí někomu kamera? No. Nevadí, super. Zdarec lidi, zdarec mrakerky, mrakeři, zdarec kuřáci, nekuřáci, zdarec prostě absolutně všichni, hele je pátek. Abyste si nemysleli, že já mám dneska úplně strašně pozitivní den, tak já začínám tyhle ty myšlenky natáčet už po třetí. Máme tady hafo hostů, hafo návštěv. Já vás všechny zdravím, čau čau čau. Čau čau. Tam to je z Brna, to se nepočítá, oni jsou nahluchlí, teda od Brněnska. Jsi furt v Olomouci, jak přemýšlíš někde jinde, vole? Nechal hlavu jiným. Začal přemýšlet něčím jiným než voskem. Hlavička jak hlavička. Takže, je pátek. Tady věží dobrý humor, tyjo. Je po Vánocích, já mám narozeniny, je 28. je pátek, blázni mají svátek a Míša má narozeniny. Díky, mám 41. Na svek 60. Ano? A hele, dneska to slavit nebudeme. Není víceméně jako co, já narozeniny nějak extra neslavím, ale každopádně zítra je sraz. Potkáme se, to znamená 29. asi od 5. hodiny tady v Olomouci pivnice u Golema. To na sídlišti, na Pavlu, nebo už jsou to nový sady, tak si nejsem jistý. To je fou prostě. U Golema a hele od 5 do nevidím, do nekonečna. Slaze se nás tam hrozně moc, přijde Gaštán ze Slovenska a tak dále a tak dále. A já vám tímhle tím chci lidi strašně moc poděkovat, protože mám hrozně moc pěkných reakcí, hrozně moc přání. Já doufám, že tomu všemu stihnu odpovědět nějak osobně, protože hele, já nevím, přes 200 zpráv, tyjo, úplně prostě šílený číslo, furt to přibývá, furt to cvrdlíká, se snažím nějak jako odepisovat, zaběhovat, ale moc dobře to nejde. Byl jsem dneska na obědě v Indické a tam to cvrdlíkalo absolutně hafo kolem toho oběda. Každopádně, fakt díky moc všem za přání, kdybych náhodou někomu neodepsal, nestihl odepsat nebo prostě nějak něco, není to záměr, není to ignorace, prostě to nejde, fakt těch zpráv strašně moc děkuju, vážím si toho, dělá mi to obrovskou radost. A zároveň s tím, hele mám takový, dneska jsme se tady, zrovna tady kolega, bývalý voják, jsme měli strašnou srandu, protože jsem komentoval zápas Marpa versus Rytmuse. A hele, od druhého kola to bylo příšerný, to bylo vidět, že to je zahraný, bylo to uloudaný, bylo to prostě roztahaný, bylo to hrozně nudný. Marpo měl potom ukazoval na puchlou ruku, hej, na puchlou, bez krve, bez výronu, voda, no, tak se blbě bouchnul, chudák, vole, hrozně ho to bolelo, ty vole. Nebíčko, no. Ale každopádně, co mě docela dostalo, byly ty komentáře na mém profilu, hlavně od 12 letých, co jsem dokázal já, kolikrát jsem já byl v ringu hodněkrát, na rozdíl od nich. Asi stejně mockrát, jako oni byli v sedačce, takže docela často. A prostě úplně, že jsem nula a já nevím co, a hej, o co jde? A když potom borcovi řekneš, hele pojď kámo, tak se domluvíme kdy kde, tak borec ten svůj komentář svaže a ještě si tě dá do bloglistu. To je fakt hrdinský. Takže jako lidi, vy po mně chcete, abych se s váma bavil normálně, někteří. Ale přitom máte hate komenty, úplně zcestný. A do toho všeho vám třeba ani nedojde, že byly Vánoce, že mám narozeniny a že bude nový rok, že to chování aspoň na ten blbej týden v roce by se mohlo změnit. A do toho všeho si někteří nestojí ani za svýma slovama. Hej, prostě sorry. Každý máme právo komentovat, co chceme. A jestliže prostě z komentu nějaký sportovní výstup, že byl napitel, tak byl prostě napitel. A je úplně jedno, že Rytmus je nějaký známý rapper, vole. Tak se nemá hnojit do ringu, když umí jenom rapovat, a to ještě vlastně neumí taky, protože to je příšerná věc, to, co on předvádí. A Marpo, OK, on je kickboxer nebo thaiboxer nebo něco. A bylo vidět, že ten box mu prostě nesedí. No, tak ať to nedělají, jak jdou do něčeho jiného, ale ty vole, už aj lidi vypískali. Tam normálně lidi pískali při tom zápase a jim to bylo jedno, prostě hladíme se, kámo. Hlavně si nezmrvit manikur. No nevadí. Ale fakt jako respektujte názory ostatních, protože když vám potom někdo řekne, tak OK, jestli tohle je challenge, tak já to beru, kdy, kde. A borec radši smaže svůj komentář, ne, ty jo. A ještě jsem mi rád do bloglistu, abych jako s ní nemohl komunikovat. A takový bůček dobrý mě, vole, napsal, jakože, co ty jsi dokázal, kolikrát jsi byl v ringu. No víckrát než ty, vole, knedlo. Víš co? Ale, hele, v pohodě, to je jedna část Facebooku. Podívejte se schválně na můj profil, já to nebudu mazat, docela se tam pobavíte, nasmějete se nad těma vyhruškama náctiletých, to je strašná frdel, tyjo. A zpátky k těm přáním a ke všemu, mám toho fakt plný profil, jsem strašně rád, strašně za to děkuju ještě jednou. 41 má člověk jenom jednou v životě,
Většinou teda, pokud se vám nepodaří skočit do nějaké paralelní dimenze. Ale... Spokojený s nákupem? Herbí. Já úplně úžasně. Co jsi koupil? Upřímně jsem si pro Heroesy, nejdřív jsem si je očuchal a pak jsem si tři z těch šesti tady vzal. Hustý. Který? Arnolda, Vandama a Čaka. Okurek! Další. Proč všichni ten okurek, ty vole? Protože je dobrý! Je a dobrý! A to jsi neměl ten? Ježišmarja, jak se to jmenuje, ta okurka, co máš doma? No, taky nevíš. Robert. Jmenuje se Robert. Vyložení okurková limonáda. Ale ona je dobrá, která mu ale to Robertova je. Okurková limonáda, vole. To je. Ne. Vole z Roberta, jo. Robertovi kapky, vole. Viktor Čistič, vole. Viktor Čistič známý teď jako proslulá karibská drátěnka, vole. To ne, no. Dej potom vědět, jak chutná. My jsme to včera natáčeli tady. Robert. Zrovna ty Heroesy. Heroesy jsme natáčeli. Nevím, jestli budeš natáčet toho Roberta, klidně natoč. Ale mě to neposílej potom, ty jo. To teda asi ne. Ne. Ne, je to Arnolda, proto jsem šel cíleně. Takže ne. Arnold, ne Robert. Ne, Robert ne. Tak maximálně Downy junior, ale to je jináčí liga. Downy syndrom junior. OK. ne. jo. Ne, jsou dobrý, jsou docela dobrý ti Heroesy. Oni jak ten tvar lahvičky by se ti mohli být, víš, jakože... Tak myslím, že Brno přestal jezdit do Olomouce. se z toho aj napotil. Přijeli jednou, už z toho dělá cirkus, ty. Myslel jsem slíkal. Dívej. Zamyslel jsem nad Robertem a už se mu udělalo horko, vole. No ne, no. Dobrý. Hele, hej, proč já musím pokaždé do někoho rýpat, ty vole? To je asi hrozná sranda, vole, víš co? Jeho, dětmane, za to víš, že blbec hoře nebude. Tak my jsme takový, my se máme rádi, tak do sebe prostě rýpeme vzájemně. O mě to zase nandá někde jinde, někdy jindy. Jo, od těba se někdy rýpká, ne? Třeba si jednou zahrám na Roberta já. Proti gustu. Víš, bere, necháš ten fapesník? Tak. No, tak jako to máme takovou, jako, to není ani oslava narození, to jsme se prostě fakt tak jako po haluzi sešli, že se viděli naposledy u Ondry, možná na prodejně, že? Mám ten pocit. Na sraze. Brně. Na takovým tom menším komorením. Jo. V tým všenku. Jo. U Psychiny. Tam jsou výborný srazy. Psychina, poslední, co by jelo. Komu z toho rupne v bedně, tak to má pár metrů. To se musí tady Ondry a my jsme si říkali, že by se mohli dělat na začátku roku. Teďka na konec roku máme tady v Olomouci, na začátku roku bychom udělali v Brně zase. Bylo by to fajn. No, takže na rozky. Uzavřený. Pobavili jsme se, zasmáli jsme se. Fakt můžu říct, že do určitého věku člověk dělá blbosti bez rozmyslu. Jakože prostě fakt dělá blbosti. Ale ve 40, nejsi starý. Ve 40 už je děláš s plným rozmyslem a vědomím, co bude následovat. A to má tu výhodu, tyjo. To už je prostě ze zkušeností a to už víš, proč do toho jdeš. Když je ti nás, tak do toho jdeš jenom z hecu. Když je ti cet, tak do toho jdeš s tím, že víš, proč to děláš. Počkej, ale záleží na tom, kolik chceš. Furt je to cet. Pak už to děláš, ale nevíš proč. Až bude... Jo, zase to už je potom ten další věk, kdy nevíš, že už to vlastně dělal. A... Myslíš si, že je to pro tebe poprvé? Jo. Tam se taky dostaneme. A to už bude těch sát. Mm-hmm. To už není cet, to už je sát. 50, takže za 10 let jsem v hajzlu, vole. To bude dobrý, to bude v pohodě. A zase není na to, když si po každý tu samou věc užiješ jako poprvé. Tak jak poprvé prostě. Má taky něco do sebe. Koupil jsem si pivo. Je, hele, pivo. Kdo mi vypil to pivo, vole? A to bylo pravíčka, ne? Tenkrát prvé. Ty vole, když v sáti, jako 50, 60, 70, začneš psát do bravíčka, tak to už je hodně špatný, vole.
už je na doktora, vole. To už je hodně marný. No, každopádně, za co vám chci ještě já poděkovat? Zase, Patreon. Lidi, 67, myslím, 67 patronů mám, tyjo. No, dneska přibyl další. 67 patronů, úplně neskutečné číslo. Za docela krátkou dobu, nějaký 3 měsíce ten Patreon mám, nebo tak nějak založený, a, nebo funkční teda. A musím nechat, a je pro mě obrovská motivace, protože všechny ty prachy, které z toho budou, samozřejmě půjdou teďkom do nářadí na výrobu vejpů, půjdou do vybavení studia, plánu nějaký změny, chci koupit full frameový sklo, full frameový objektiv, což je prostě nějakých 30 tisíc, 20-30 tisíc podle toho, jaký vyberu. A chci ještě dodělat izolaci nějaký věci, ale každopádně nářadí na výrobu vejpů, na výrobu custom modu. Chci začít něčím takovýmhle, jako je Fine Mod Day, to znamená, budu to lepit. A budu zkoušet dělat DNA edici, budu zkoušet dělat Decodes edici. A chci si na tom vyzkoušet pár věcí a chci to začít dělat i třeba zkoušet ze Stubwoodu, jestli najdeme nějaké zajímavé lepidlo. A samozřejmě z toho pro vás budu dělat videa, jak jsem to vyráběl, jak mi to šlo, kolikrát jsem se u toho řízl, kolik prstů jsem měl před a po. A víš co, to může jít jenom dolů, vole, to číslo, to už prostě potom dlouho natáčet nebudeš, vole, když děláš hodně chyb. Ale smíš trpět chronickou maloprstostí, vole, že? To je potom pruser. Ty vole, tak začal jsem natáčet, měl jsem 8 prstů, skončil jsem natáčení, mám jich 22, vole, víš co? Taková chobotnička, mnohonožká, vole. No, a strašně se mi třeba právě líbí v rámci toho, že těch pokusů s výrobou, zatím pokusů s výrobou, v Česku teďkom přibývá. Obrovsky se s tím, jak kdyby trhá pytel. Lukáš Jančiga jsem viděl, že dělá svůj mod. Hele, Peťa Kulička z Prahy, no, ten. Taky dělal na Eliquid Shopu. On ví, jestli o něm mluvím. Tak ten, že o něm mluvím teda, tak ten dělá 3D tisky a teďka kluci prostě takhle experimentujou. VH moc nebo jak je, ten klučina u nás ve skupině taky, ten jede ze Stubwoodu rovnou, hodně šikovnej, manuálně zrušnej. To je prostě paráda, já jsem tady zkoušel z toho plywoodu, což je vlastně překlížka. Kupakárna, tři dny práce, ty vole, sereš se s tím. Musíš být, na to lepeníček musí být extrémně přesný. Já navíc ten plywood, protože je lepený z vrstev, ta překlížka, tak on neodpustí nějakou chybu. Jo, kdybys to chtěl zabrousit nebo něco, projedeš do další vrstvy dřeva a tak dále, a už to bude vypadat jak z Vincentina, úplně prostě divný mod. A to dřevo toho odpustí trošku víc, to zabrousíš, tak furt jsi prostě ve dřevě, v tém jednom masivu. Jo. Mám nachystaný dřevo, nebudeme ho lakovat, budeme ho opalovat, což bude vypadat hrozně zajímavě, ty opálené vrstvy, ta vytažená kresba, že jsem přemýšlel, že zkusím to, jak to dřevo namočíš a připíchneš to do elektriky, jak se v tom vykreslí ten blesk. Jo. Ale s mým štěstím se vykreslí blesk tak maximálně ve mně, vole. Takže, jaký to bylo, kdybych měl vlasy, tak no, rozumím, že Einstein, no uvidíme. Má výhodu, nepoznáš, že tě trefila elektrika, máš to furt stejný, ale z tohohle budeme prostě dělat videa, budeme zkoušet, takže paráda. To je prostě pecka, mě se strašně líbí, fakt, jak vidím, jak to přibývá. To Lukáš, jak ukáže tu kostku, jak ji obrábí postupně, chvilkama, jak na to má čas. A podobně, což je pecká, si chci vyrobit nějaký skvonkery, mně se tato idea toho paralelního skvonku hrozně líbí. Je to sice velký, je to cihla, ale je to neskutečně zábavný. Jo. Co je ještě? Jo, videa. Jaký budou videa teďka? To je důležitý. No důležitý, bývá to většinou součást mých myšlenek, že jo. Tak videa po novém roce, nevím, jaký budou. Ne, tak není to, to není jenom tak. Jako, hele, takhle. Endura, Spica, na to se můžete těšit, na tu moji výrobu se můžete těšit. Samozřejmě první se můžete těšit na nějaký ne novoroční projev, to zní blbě, vole. Prostě nějaký novoroční zhrnutí toho předchozího roku. Vole. Dal bych to live. Půl noc a jedna minuta. Nemůžu jet live, ty vole, na takovýhle projev. A ještě z... Já nejsem žádný prezident, ani Bůh, ty vole, neblbni. Tak když už máš ten stárok goveček, tak dneska jsme jedno viděli tady Kolomouci. V govečku? No, bylo jich tam asi 15. Jo? Teda Michala říkala govečky, říkám, to asi nejsou jenom govečky. Fá? Kde? Tam jsou govečky, vole. Asi 12. A govčáci jsou tam taky? Ne, ale je tam ten Beran. Goberan. Luba se jde nechat... Luba se jde nechat ostříhat. Lubo! Jedu, šmik, šmik. Nebude vypadat potom moc dobře.
přijel třeba. Tak, vybil jsem baterku, takže pokračování. A do toho bavili jsme se o tom, jaký budou reviewčka. Do toho uděláme nějaký základní vaping, vím, že Crown má, Crown 4 tam je od Juvelu a Juvelové udělali ten novej modík, dvoubaterkovej. Barevně, vypadá moc hezky. Aha, s tou korunkou, se vším, tak na to by se mohli dělat reviewčko, mám tam nachystané ještě nějaké další věci i z toho základního a mid-end vapingu a podobně a budeme se hodně pouštět dál do toho high-end vapingu, ještě vím, že Typhoon tam má novej skvonkovací kapák, neskutečně se mě líbí, úplně obrovský mě láká a potom bych si právě chtěl vyrobit svůj skvonker, nebo tak něco. A od Meta čekám teďkom skvonker decodizovej, takže to bude hodně velký nářez. Takže v rámci reviewček ze startu roku víte. Snám se to pokusím tak nějak, hele, zkusím to dělat tak, že budou vždycky low-endový, mid-endový reviewčka dvě za den, tak jak jsou třeba ochutnávky a míchání, a ty high-endovky budeme nechávat jednu. A co uděláme v encyklopedii? Co bych mohl dát v encyklopedii? Luba a jeho drakouš. Co uděláme za encyklopedii? Něco s módem, něco v módu. Režimy, jednotlivý režimy módu si probereme v encyklopedii. Co jsou to vaty, co jsou to volty. Lubo, čau. Tak to už jsem čau. Jasně, zdarec. Co je to TCčko, co je to bypass a tak dále a tak dále. A pak probereme jednotlivý módy fungování ještě potom dál zvlášť. Já třeba vaty, bypass a volty hodíme dohromady. Rozdělí mezi čipama, jak má každý čip jinak nastavení. Můžeme taky, no, rozdělí mezi čipama. Nebo spíš jako... No. Hele, tak jako problém otočené obrazovky je problém nečtení návodu, no to nemusíme dělat díl vape encyklopedie, stačí, že včera jsem dával do videa o míchání likvidu, jak si rozloupnout lahvičku, to je taky problém. Zdraví se nám, se smějou ty vole, a teď si vezmi, že chudák prostě nějaký borec musel do té lahvičky z boku vyvrtat dírku ty vole, aby se do ní dostal. Hlavně jak budou zhánět ten nůž, co jsi tam měl. Kuchař? Tam psal o těch jídlech, ne? Zajímá, jo, vlastně, jo. A tak on přece to nepoužívá dochucovadla. Kuchař. Jo, bez soli to nebude nikdy ono. Dobrý. Jo, to jsou dobrý nápady a je rozdíl mezi čipama a podobně. To je určitě výborný nápad, no. Hej, dneska celý myšlenky odsud. Byly myšlenky zvenku, rozhodl jsem se je smazat. To fakt nešlo. Ne, já jsem měl tak zkaženou náladu tady z těch mladých pitomců, kteří volali si fanděj, a když mu řekneš takovou okay, challenge accepted, kdy kde? Smazáno. Já jsem tam nebyl. Prostě. Tak to je ten, když s tím holěm, jak tady dáte to chtěli. Jo. Přesně. Takže evidentně i tady máte takovou nápadu na encyklopedii HAFO, takže začneme fungováním módu a přesuneme se na režimy. Přesuneme se na a zase zpátky k omovému zákonu a pořešíme i mechaniky. Pořešíme teď všechno kolem módu, co nás napadne. Jo? Budeme prostě dělat fungování módu. Módů různých, dvoubaterkových, jednobaterkových, regulovaných, mechanických, polomechanických, hybridních, prostě všechno. Je tam toho strašně moc. Jo, tak za to, že někdo chybělo v druhé třídě fyziky, za to já nemůžu. To fakt jako paralelní a sériové zapojení můžeme řešit třeba v rámci mechaniky. Kolik ohmů, na co a proč, protože třeba se sériovkou na single coilu to je holej nesmysl, se sériovkou na dual coilu už se to dá, ale zase bacha, dochází k chemické výměně přes 6 voltů, myslím, že to dělá propylenglykol, se mění na nějakou složku asbestu, která není úplně zdravá, jo, takže bacha, přes 6 voltů nechodit, teď nevím, jestli 6 nebo 8, se musím podívat, zjistím to, kde jsou ty zdravotní limity, škodlivosti a kde dochází potom, tam totiž potom dochází k elektrolýze v tom likvidu a k docela úplně jiným chemickým reakcím. Bacha na to, jo. Na sériovka obecně jako mechanika je takový trošku skok do polet, jo. Paralelní mechaniky mám rád, tam je víc ampér, tam můžu dělat větší čáry a máry s buildem, když jsem dual coilista nebo triple coilista třeba, v té single coile, taky chceš dělat čáry máry s ampérama, vole, když to žere, vytahuje 6 ampér vole, z baterky. Rozumíš? Nepotřebuje dělat žádný čáry máry, prostě tam dáš spirál. A maximálně, že bych šel třeba na 0,2, 0,1 ohmů, tam už by to taky pro tu baterku bylo hraniční, a tady v rámci kolik mám odpor. Hele, odpor 0,92, 24 W, sepnu 4,77 V, 5,1 Ampéru. A teďko nedávno z toho Ripper dělal kouzlo,
jaký jede cloud chasing na single coilu. Hej, já si zakápnu, abych vám ukázal, co RipTripper udělal. Squeeze, squonk. RipTripper udělal tohle. Wow, tolik mraku na 22! Co říká, ty bičo, udělej to dvakrát a udávíš se tím, ty vole, rozumíš? A tohle ti řekne, jak to je paráda, ty vole, brz asi, nevím, neumí udělat pořádný build, protože to tahal, ty on se smáli s Herbertem na Discordu. Říkám, ty vole, on to tahá úplně, prostě do limitu čipu pomalu nebo něco, jo. To pamatuju za starých časů rumlík. Ten si stěžoval, že e-cigarety mají odstávku po 10 vteřinách, ty ego baterky, že jemu to na ten jeden potah nestačí. A já jsem si z něj dělal prdel, říkám, ty máš hubu jak křeček, ne, ty vole, kam to cpeš ten vape, ty vole, že na to MTL ti nestačí 10 vteřin na potáhnutí. Co se tak prostě stává, no? Jsou takové různý paradoxy. Já nevím, když vezmu MTL, tu Enduru, teď mě bylo, ať stačí, já nevím, 4-5 vteřinový potah, max. Mimochodem k Enduře zjištěno, vyzkoušeno několik watt, nejvíc stopová do Endury, lesní měsíc Endor, Endura. Fantastická Kanakotn, úplně mega, mám v tom posazenou Kanakotn, neprotíká, nedry hituje, úplně perfektně v tom funguje. Fiberfrixka mě v tom má tendence dry hitovat, když jako dám plný kanálky, Kanakotn dám plný kanálky, absolutně bez problému. Fiber and Cotton. Nechám se tam mezery, tak buď mě to protíká, nebo mě to dry hituje. Ale Kanakotn absolutně mega do tohohle. Zkoušel jsi do toho. Hele, to budou všechny vaty podobně té Kanakotn, takže třeba Jellyfishka, na to bude OK. Jo, a tyhle ty prostě takový ty hebký, hodně sací vaty, ale ona jak se nasaje, tak ona se trošku roztáhne a nepouští dál. Třeba ta Fiber and Cotton, ona není taková jako roztahovací. Jo, nevím, zkusím do toho třeba ještě ten Super Sorb Cotton Cord. Uvidíme. 3 mm spirála, pecka. Já jsem tam zkoušel 2 mm, 2,5 mm, 3 mm. Úplně mně to přijde systém prostě bajka. Větší spirála a absolutní spokojenost. U té bajky to je neuvěřitelný. Na revičko turecké mechaniky se můžete těšit. To, co jsem to dostal do ruk, furt to mám u sebe. Furt, tyjo. To prostě nedávám z ruky. Je to povější mechanika. Já mechanika moc neholduju, takže... Ale máš. Jo, to je regulovaný puls. Aha. Regulovaný. Jo. A spokojený? Jo. Já mám to ta 80 nebo 90? Tohle je 90. Já jsem začínal s 80, na kterou jsem posadil Amitka. MTL-kovýho. Dívej, jak to má, tyjo. A taky parádička. Mazec. Napulznutej, tyjo. Pěkný náustek na tom. To je hezky. Jo, já jsem ho tenkrát koupil v jakési sadě. Myslím, že z obchodu a tam byly tři tady tyhle vršky, černej, nerozovej a dluhovej, dva spodky a je tam asi 12 těch kulíček výměnejch. A mi to vyšlo na nějaké 150 korun. Se zadarmo, to je za hubičku. Takže já to spu tak nějak jakože všude na to MTL-ku. On to vypadá pěkně, takový zajímavý. A hlavně podle módu, že jo, tak si vyměním barvku, vyměním kuličku a počím dál. Kuličky, okurky, vole. Tak to bylo na netu, tak to bylo na netu, přesně tak to psali v té brožuře, tak to podle toho dělám. Jo, ale je to pěkný, jako, já nemám nic proti. Má to hezký, že jo? Mám hezký kuličky. Co jsem neřekl já? Tady ta zkažená banda, tyjo. No, mě za chvilku ještě něco asi napadne. Tak, když mě to napadne, tak to dořeknu, když ne, tak ne. Streamy ještě a je toho hrozně moc prostě a zákonitosti přírody a nekonečná lidská blbost. Je toho prostě strašně moc téma, takže uvidíme. Jdu se zapovídat, jdu se družit sociálně, se integrovat. Měj se, čau. Hele, tak už to rozpouštíme, já se rozpustím taky, víceméně 6 hodin, hodně lidí dneska, úplně mazec, jsme tady pokecali, neskutečný chit-chat club. Luba zase datluje na Facebooku, on nebude pracovat. Ne? Já objednávám, tovární hlavě. Uh-huh. Tovární hlavě, ano. Dobře, Lubošek objednává, pojď mě prdelku.
Já mám dneska narozeniny, já nemusím. Tak, bylo ještě něco, co jsem chtěl říct, sdělit, vymyslet. Já teďka přemýšlím. Strašně se ve skupině mele, že jsem si dovolil borcovi říct, že dej sem jeho hračka, abych mu odpovídal i hned, když on se mě na něco zeptá. A následně mi borec řekl, ať zhebnu pomalou bolestivou smrtí. Tak s tím mají lidi strašně problém, že prej jsem cítil. Lidi, vysvěrte se na to, já mám fakt dneska narazeniny a nebudu si zvykat na demenci a budu ty dementy, budu je vždycky ponižovat, zhazovat a trestat za to. S tím prostě počítejte. Ve skupině dementi nebudou. Teď mě Boris napsal dokonce, že zavádím ve skupině cenzuru. Já jsem nikdy netvrdil, že jsem nějaký extrémní demokrat. Je možný, že ve skupině, prostě hej, ve skupině musí být cenzura. Vezměte si, že hej, vape retardy a vape bez cenzury a tyhle ty sračky máte jinde, tak si je užívejte. Jo, normální pokec a nějaký dodržování pravidel prostě být musí. A jestliže někomu smažu několik jeho postů a on se na mě začne obuřovat a ještě po mně začne řvát, že mu neodpovídám i hned, sorry, má to spojitost se skupinou. Pro vás, kteří s tím máte problém, má to spojitost se skupinou. Pro vás, kteří máte problém se mnou, může vám to být úplně fuk, jaký já jsem, co jsem a kdo jsem. Neřešte to. Zameťte si na svým prahu, sami máte svých problémů dost, nestarejte se o mě a o mý problémy. Prostě buďte v klidu. Hele, byly Vánoce, bude nový rok, relaxujte a nestarejte se o to, po čem vám nic není. Jo? Na férovku potkávám strašně moc psychologů, expertů, kteří mají přehledy o citových situacích a o všemožných dalších situacích. Potkávám strašně moc ekonomických expertů, dokonce Mrtkev, taky jedna z těch ekonomických specializovaných vševědoucích strojoven, jo, kde řešil moji ekonomickou situaci. Prostě jako za A do toho nikomu nic není, stejně jako když tehda Noid měl problémy s tím, co já natáčím, je to můj kanál, moje práce, můj chleba, nikomu do toho nic není, co já dělám, jak to dělám. A sorry, jakmile mě budete hodnotit, narazíte na to, že já se vám budu nějakým způsobem prostě bránit. Je tady spousta lidí, se kterýma si úplně normálně pokecám, se kterýma si rozumíme, se kterýma máme pohodu, s Lubošem, který je strašně konfliktní. Jsme schopni spolu... Jak se kouká, ne úplně, hele. Ne, jsme schopni prostě spolu všichni být úplně normálně, tak se fakt nestarejte a netankujte se do toho, co, kdo, jak, proč a za kolik a kde dělá a kvůli komu to dělá a jak to dělá. Nikomu do toho nic není, jo? A v tu chvilku, kdy fakt budete řešit psychiku, ty jsi nějaký přecitlivělý, ty jsi takový makový, počkejte s tím, že já jako člověk vám řeknu, je ti do toho úplný hovno, jaký já jsem. Tak to prostě je, jo. Starej se o svý, zametej si na svým prahu, starej se o svou rodinu, o sebe a nestarej se o cizí lidi. Může ti to být úplně fuk, já taky neřeším co, kdo a jak, jo. Je mi to taky úplně jedno. Jenom prostě, když dám do skupiny, že Boris tady třikrát porušoval pravidla a ještě do mě píčoval, tak dostal ban a máte tam, proč dostal ban, tak některým ani tohle nevoní. Hej, já to chápu, že se nedá zavděčit všem. No, tomu rozumím, velmi dobře. Ale fakt se kvůli tomu nebudu hádat a fakt to nebudu obhajovat. To nemá cenu. Hele, vezměme to takhle. Bude teď nový rok, má být prostě pohodová klidná atmosféra, to, co já čtu na svém profilu kvůli Marpovi a kvůli Rytmusovi a to, co čtu ve skupině, kvůli tomu, že nějaký kretén mi napíše zdechni pomalou a bolestivou smrtí. Hele, byť to v reále, říct mi to v reále do očí, tak mu minimálně vyspravím úhel nosu. Jo? To by bylo minimálně, co by mohlo očekávat. No, vzhledem k tomu, že s takovýmhle borcem za A, když se potkám, tak bude dělat, že nikdy nic špatného neřekl. Za druhé, se s takovýmhle borcem nejspíš nikdy nepotkám, protože takovýhle člověk si dá sakra pozor, aby jsme se neocitli na stejné akci společně. Fakt to nedělejte. Bavte se s těma lidma tak, jako že se s nima druhý den uvidíte. To strašně pomáhá. Já když už někomu řeknu, že je píp, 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 tak jsem schopný mu to zopakovat do očí. Chovejte se úplně stejně, buďte prostě takový, že víte, že tomu člověku řeknete zpátky druhý den do ksichtu, že je debil. Pak v pohodě.
Lidi, nechovejte se tak, jak nechcete, aby se lidi chovali k vám, to je celý. Já budu na vás taky milej a příjemný, když vy na mě budete milý a příjemný. A vždycky vím, že může být někdo lepší a vždycky někdo horší, než jsem já. Ale beru to na vědomí. No, to asi, tak jak říká Luba, chovíme se k sobě všichni v pohodě a budeme všichni v pohodě. Kdybych byl úplnej arrogantní debil, kdybych byl úplnej idiot a přecitlivělej kretén, tak v prvé řadě se nebudu schopnej bavit se spoustou lidí, v druhé řadě nebude mi tohle říkat asi 1% dotčených ještě pořád náctiletých smradů, kteří prostě žijou v tom, že oni můžou všechno všem, ale jim nemůže nikdo nic, jo. Bereme to tak, buďme v pohodě, buďme vysmátí, neřešme problémy ostatních. Máme každý svých problémů dost. Já mám svých starostí dost, na to mě zajímaly nějaké hádky s nějakým trotlem, který si myslí, že nemám právo poslat někoho do hajzlu. Mám, můžu poslat do hajzlu, koho chci, kdy chci. Následky za to si ponesu zase jenom já. Jo? Každý si neseme následky svého jednání. Neřešte jednání ostatních lidí. Je takový message jinak ke konci myšlenek, jinak na co se můžete těšit. Začátkem roku bude právě toho první novoroční video, uděláme ho takovým způsobem, že probereme, co se mně nejvíc líbilo na roku 2018 a na co se těším v roce 2019. Budeme probírat hlavně hardware a budeme probírat i takový ty stavy v komunitě, protože na některé akce se šíleně těším, třeba jestli bude další vape bazárek a podobně. Obráceně budu docela zklamaný, pokud nebude třeba další sezóna od Smile Expa, aby se to, jak to bylo, Vape Expo? Ne, to nebylo Vape Expo, to bylo Vape Show. Jo, byl bych docela rád, kdyby tady nějaká další Vape Show byla a podobně. Takže rozebereme prostě, co všecko bude. Co všecko se mně líbilo, co všecko bylo a co všecko bude. A pokud jsme se u toho i trošku zasmádli. Já nechci moralizovat nebudu, to je zbytečný. Ale berte trošku ohledy. Vy si myslíte, že vy jste jediní, s kým já se bavím, když už se budeme bavit teda o těch pitomcích, kteří mají potřebu řešit něco kolem mě? Ne. Sorry, telefonát, ten neodloží, ten jde za chvilku vyřešit. Je to tak, že takovýchhle šašků se denně najde několik, napíše 20 lidí, z toho jsou 3-4 šašci, který prostě člověk instantně strká do blocklistu. Neměním se hádat. Hele, je mě 41 let, už je mě 41 let a určitě si na debilovi nebudu šanovat hercnu, jak se tak říká tady po našem. Jo, to nemá smysl. To si radši budu šanovat hercnu na nějaké adrenalinové dráze, někde na nějakým kolotoči nebo na nějaké horské dráze nebo na něčem, než abych se rozčiloval kvůli trotlovi. Nemluvím o tom, že jsme v pozici, kdy nějakému smradovi je 18 let, mě je 41, co jako... Nemám povinnost se s ním bavit a nemám povinnost odpovídat i hned, nejsem ničí Wikipedie, jsem kritik, jsem recenzent, jsem člověk, který natáčí videa o tom, jak co funguje, co se mu na tom líbí a nelíbí. Jo. Nejsem ničí Wikipedie, aby si Boris vynucoval, že hned teď musím odpovědět. Berte to tak. Jo. Já fakt nechci být zlej a protivnej, takže vám přeju úplně na závěr, jak jsme pozitivní. Krásnej, skvělej, parádní krok do nového roku. Užijte si oslavu, odpočíňte si, zrelaxujte se a hlavně zero dry hitů, parádní podání chuti toho nového roku a ať vám nezůstane hořko z toho starého roku na jazyku. My se loučíme s Lubou. Hej, kamarádi, vape. Potřebuju vape. Vape. My se s Lubou loučíme, mějte se fajn. Jo, a jak se říká, prý se starým jsem s jádrem, mezi náma fyzikama. A to mi nechte taky domů. Mezi náma fyzikama, chemikama, vole. Co má perto chemik, lidi, mějte se fajn. Čau. Čau lidi, ahoj. Čau.